Tady inženýr Brousek. Ano, ano, rozumím, soudruhu ministře. Ano. Jenomže já nikdy nesouhlasil s... Ano. No ano. Mám tomu rozumět, že koncepce podpovrchové padla? Ano. Ano, já rozumím. Ano. Zítra letím do Prahy. Dejte nám slibovici. Právě mě jmenovali hlavním projektantem metra. Dvojitou. Rozestavenou trasu C budovat a provozovat už jako metro v rozsahu celkové koncepce řešení metra v Praze. K tomu cíli postupně schválit do 31. prosince 1967 úpravy projektu první stavby trasy C, včetně stanice Muzeum, aby mohlo být plynule pokračováno v její výstavbě. Po schválení studie podle oddílu 2 bod 1a zabezpečit přednostní schválení celého projektu trasy C.
is just a nickname. In reality, Starobylá Praha je vlastně jedna velká stavba. Je zajímavé, že známe jména jejich slavných architektů, ale o osudech těch tisíců, kteří ji stavili, nevíme vlastně vůbec nic. Vůbec ses nezměnila, Ivano. Od kdy nosíš knír? Když jsem se vrátil z vojny, tak jsem se vsadil s klukama, zvyk jsem si. Podívej. Ty, co se nastěhovali po nás, si za těch 5 let ani nevymalovali. Ten červený pokoj mě šel vždycky na nervy. Myslel jsem, že jsi pořád ještě v Pardubicích. Ano, jsem pořád v Pardubicích. Ivano. Jsem pořád sentimentální jako dřív. Dočetla jsem se, že se dům bourá, a tak jsem přijela. Ivano. A jinak si to nevykládej. Já jsem ti chtěl mockrát napsat. Nech toho, Cyrile, nemá to cenu. Já jsem s toho tenkrát neměl rozum. Už je to pryč. Stejně tomu nemůžu věřit. Že jsi opravdu tady. Nepiju. Vážně jsem toho nechal. Nic nehraju, Ivano, fakt jsem toho nechal. Hned po vojně jsem se dosekal na mašině. Pořádně. To ani nevíš, viď? To ti pak přejde chuť na všecko.
Jo, Květa jela se mnou. Ale nic se jí nestalo. Tak dokonale nic, že už za mnou víckrát nepřišla. Neptala jsem se. Ty ses nikdy neptala. Aspoň člověk neslyší, co stejně ví. My jsme neměli tenkrát zůstat v tom domě. Já jsem se tam narodil, mně to prostě nedošlo, že když jsme se vzali, že se něco změnilo. Já o tom mockrát přemýšlela, proč to takhle dopadlo. A co se objevila? Že jsme všechno brali jako samozřejmost. Jinak to dopadnout nemohlo. Pamatuješ, jak to tady vypadalo? Tamhle byl výčep. Láhev s utopencema. A tamhle na stěně přece byla Havaj. Dá se tady někde telefonovat? Kolika máš čas? 6 musím jít do práce. Příliš ses nezměnil. Promiň mi to. Promiň. Já už se s tebou sešel tisíckrát. Co bylo, bylo. Za 4 roky se spousta věcí změní. Pochop to, Ivano, teď. Mě bylo tenkrát 19. Mě bylo 17. Já myslel, že to pochopíš. Pochopit se dá rychle, ale věřit, to trvá dlouho. Ty někoho máš? Já se o té doby bojím. Bojím se mužských. Ale sama žít... To nejde. Kdo je to? Asi mě má rád. A ty? Musela jsem přijet. Ten dům jsem tak nenáviděla. Ještě teď mívám sen. Vybíhám z našeho pokoje na chodbu a místo schodiště je pode mnou propast. Vlastně je to ulice. Vidím a slyším lidi, jak se smějou a baví se. A já vím, že se k ním nikdy nedostanu. A někdy se mi stejská. To nemůžeš znát, ten pocit. Víš, od první panenky holky vědi, že budou mít nový domov. To je pořád ten princ pohádky. Co si je někam odvede. To první ráno, když si odešel do práce a já v cizím bytě najednou byla doma, to žádnej musky nepochopí. Víš, já bych se ti chtěl omluvit. Tenkrát, no jak jsem u rozvodu říkal, že jsem k tobě nikdy nic necítil. Jako žádnej vztah, to nebyla pravda. Já jsem to věděl už tenkrát, ale... Chtěl jsem se z toho nějak vylhat. To už je strašně dávno, Cyrile.
Jenom si pamatuju, že jsi se mi tenkrát ani jednou nepodíval do očí. A taky jsem si všimla, když jsme spolu tenkrát stáli na chodbě, že si za ten rok na vojně trochu vyrost. Ta představa, že mi můj bývalý manžel vyrost, to mi připadala strašně směšná. A tehdy jsem si uvědomila, jak jsme byli na všechno děsivě mladí. Víš, co je zvláštní? My o sobě mluvíme jako o lidech, kteří už dávno neexistují. Tady děláš? Jo. Děkuji ti za hezký odpoledne. Přijedeš ještě? Prosím tě, neříkej, že ne. Na co myslíš? Přemýšlím, co z tebe zbylo. Romeo. Asi nic. Jako z toho našeho baráku. Vlastně taková privátní demolice. Je to taky moje chyba. Chtěla jsem se vdávat. A ty jsi byl svolný. Vždycky jsi byl ke všemu svolný, to jsem věděla i tenkrát. Takže těžko ti teď můžu něco vyčítat. Co si teď myslíš? Chci se k tobě vrátit. Já už jsem se rozhodl, ty máš na to celou noc. Hele, tady máš klíče. Je to Hvězdova 25, čtvrtý patro. Když se rozmyslíš jinak, tak mi hoj dolů schránky. A? Ahoj. Nezbu. Nezdár. To je ona? Jo. Já tam nechal binec. Kde? No jde, doma. Jo, doma. Totiž, já jsem jí dal klíče. Jo. Rozumíte, aby si to jako přes noc rozmyslela. Já, že přijdu ráno. A když ne, ať mi je hodí do schránky. A proč jsi ještě tady? Povídám, tak co tady ještě děláš? Co tady dělám? Ten se bez rozmysl. Nech to na mě. Já to vezmu na sebe. Jsi ještě nevynechal ani jednu směnu. Já nechci. Ať to dopadne, jak to dopadne, nechci. A víte, co nechte mě? Já vám něco řeknu, jo? Hned na to zapomeňte. Vy jste se na mě tenkrát mohli klidně vykašlat. Veďte, já vám o tu vaši peči nestojím. Jeďte. Thank you.
Ten dům tam stejně strašně zacváněl. Co? Jaký dům? No jaký? Koukej, slez honem dolů, nebo se zabiješ. A uklid ty kabely. Aspoň si zopakuješ, jak jsi začínal. No, utrhneme jednu a půjdem domů. Pojď, ty macku. Pamatuješ na Gajdoše? Tomu bylo 70 a pořád zabíral. A jak? Poslední šichtu jsem s ním dělal, to jsem byl ještě kluk. Po noční ráno
Vyšel z tunelu, zastavil se na pešůku, nadejk se a ulí. No, ahoj, přece, bojovníci. Ahoj. On byl přece, jak řekl Špudla. A my šli kolem a ani jsme se ho nevšimli. Mysleli jsme, že tam někdo odhodil starý šaty. No, tenkrát jsem měl myšlenky na jiné věci. Dneska mu to závidím. Ale na inženýry byl první. To jsme byli všichni. A jaký jsou teďka? Jak kterej? Já je teďka málo vidím. Buď rád, že děláš. Dokud ti tam chtějí, tak zůstaň. Tak prosím. Já mít zdravý nohy, tak mi nic neskází. Jen kdyby mi každý nepřipojil, že už jsem starý. To je tedy fakt. A to máš úplnou pravdu. Já mám doma moc fajn kluky. Opravdu fajn kluky. Ale nejradši bych je vytřískal z baráku. No představ si, že já si ani nemůžu sám zamec, to mě hned to koště berou z ruky. A dělají si ze mě srandu, jak z malého prcka. No, já říkám, kluci, no neblbněte. Jak to takhle s námi půjde dál? To víš, Žvíčku, stáří ho, to je prvý. Jo, hoši. Ty, poslouchej. Pořád seš tak uvědomělej. Leď, Bulfas. Ale na rovinu, jaký jsou ty sovětské mašiny, co tam teďko máte? Uvědomělý, no. Ale ty to znáš. Každý mašině chybí 5 koleček. Buď to je máš v hlavě, anebo je lepší se držet lopaty. Kluci tě recijou, Bulfas. Ty jde všetko budeš strašně vážně. Bulfas. Ještě chodíš kolem každý nový mašiny a koumáš, jestli by ve volném čase nemohli používat třeba zemědělci na dojení. Už nic nezlepšuju. Nemám na to hlavu. Ahoj, Kamile. Já jsem si nařídil špatně budíka, víš? Na mou duši. A byl jsem tady o hodinu dřív. No jo. Já vím. Zaskoumáte o štítu. Já vám něco přečtu, pane Fial. Tady. V poslední minutě vsítil vítězný gol chrudimský Rudolf Mašek po přesné přihrávce svého bratra Jiřího. To jsou moji bráchové. Ještě loni jsme hráli za dorost v útoku všichni tři. Tady nehraješ. Nikoho tu neznám. Mně se tady v Praze nelíbí. Nemůžu si zvyknout. Každý je tu sám moc pro sebe. Takže ty chceš taky pryč, jo? Tak to teda ne. Já s klukama zbuntovaný nejsem, já ne. Mně je to jedno, jestli nám do srpna ty dovolený zatrhnou. Já jen říkal, že si nemůžu zvyknout. Takže kluci už jsou rozhodnutí, jo? Teda spravedlivý to není, pane Fiala. Že jsme o měsíc pozadu, to není naše vina. Ani moje, ani vaše, ani kluku. Mně je to osobně jedno. Brácha staví baráka. Jestli mu pomůžu v červenci nebo v srpnu, na tom nesejde. Ale kluci,
Ty měli leco na pevnost mluvíno. A teď? To se říkalo, že se všechno dožene, že se z demontáží začne včas a že po dovolených začne na další štaci. Já vím. Jenomže potom, když je zkusí a přijde tam pár inženýrů, tak každý mlčí. Andulko, napředku střílíme. Můžete. No, dobrý. Nepůjde to, ale nedá se nic dělat. S tímhle štítem nevyjedeme ani o hodinu dřív, kdybychom se rozkrájeli. Kruci. Jistě víte, soudruzi, že jsme pozadu. Ale plán musíme splnit. A já to říkám otevřeně i za cenu jistých nepopulárních opatření. Nezapomeňte hlavně na sebe. Nepodaří-li se urychlit demontáž štítu zvýšenou produktivitou práce, soudruzi, musíme počítat s posunem dovolení. Důsledky se dotýkají každého z nás stejným dílem. Proč nás mi to nezavinili? O, právě. Soudruzi, to jsou problémy všech velkých staveb. Tady žádný úsek nemůže pracovat izolovaně. To má své výhody i nevýhody. Závisíme tu jeden na druhém. To si musí uvědomit především naši mladí. Je to uspávat žadů. Nevytvářejme zbytečné rozpory, soudruzi. Musíme si navzájem pomáhat. Se na nás parádně vykašlal.
Vy tady čekáte na inženýra Rekla? Jo. Tak už nemáte čekat. Fajn. Ono se to protáhne. Děkuji vám. Tak, soudruzi, má někdo nějaký dotaz nebo připomínky? No, tak, tak já děkuji tady soudruhu inženýru Reklovi za jeho projev a my se vynasnažíme, abychom plán opravdu splnili. Hledáte něco? Pána Něčekače se trojka. Už odjela. Já ji poslal domů. Doufám, že je to vtip. Ne. To není vtip. Vy jste se snad zbláznil. Tak mě ještě nepoznáváš. Aspoň bys si si měl vzpomenout. Bulfas. Na Lípně, na Orlíku, na Oravě. Pořád jsem čekal, že na tebe někde narazím. Tenkrát jsi měl pravdu, teď to vím. Jenomže přišel jsem rovnou ze školy a tam nám... Tak podívej. Tady se vyvalíme se štítem. Pak demontáž, převoz, montáž, trvá měsíc. A teď chci o tebe jasný slovo. Co bys tomu řekl, kdybychom štít vůbec nerozebírali, ale vykulili ho z jámy tak, jak je, posadili na trailery a převezli. Za den by tam byl. Bezpečně vím, že to jinde nedělali. No a? Já se ptám tebe, jako jsem se tě ptal tenkrát. Chceš zkusit něco novýho? Nápad. Nápad je to dobrý. Jenomže se to musí zatraceně přesně všechno vypočítat. A navrhnout sklon a umístění rampy ze stavební jámy, výkonné montážní mechanismy, speciální přípravky, to přece znáš. Kladnice, kotevní rošty, rychlospojky lan, nákladní rampy, zabezpečovací klíny a teďka jaký trailery, tahače. Vždyť ten štít váží 110 tun. 110. To všechno chce počítat, počítat, počítat. Tak když začneš? V tom autě, co jsi poslal pryč, měl jsem kabát a klíče od bytu. Manželka je s dětma na chalupě. Tak pojď ke mně. Ne, to nic. Vyspím se v kanclu. Nebude to poprvé ani naposled. S tím spaním to bude na levačku. Teď jsem ti to říkal. Pojď ke mně. Ne, počkej. Dobrý den. Dobrý večer. Dobrý. To je pan. Pan. Fiala. Roháček. Nestavěli jste Vranovskou? Ne. Dělá Honzíku na tom vašem štítu. Tak se posaďte.
No tak. No. Víte, musí to přece jít. Vyvalit střeliští z jámy. Tak na to budem dva. Ahoj, Bulfas! Bulfouši, pojď sem. Co je? Prosím tě, co zase chceš, člověče? Já mám práci až. Stará Barabovská. Ne. Ta píše. Ale na Lipně jsi byl. Ne. Nebyl. To jsem dělal Oravu. No tak to vidíš. Ale ty jsi musel stavět Žďársko. Kdepak? Tam jsem se byl jenom koupat. Je to krásný, umět to tak spočítat. No, ale mám z toho trochu strach. Já už se nebojím. Thank you.
Byl s námi ještě na šichtě. Celou noc. A pak ráno vyšel ven. A najednou konec, jako když utne. Rozumím. Ano, jeďte. Kluci mu ještě od moře poslali pohled. Ano, rozumím. Jeďte dál. Mě to nebaví, chápeš to? Ale ty jdu! Pojď. Dagmaro. Pojď. Dagmaro, počkej. Dagmaro. Ty jsi vážně polepšenej. Já chci Luku jenom pro sebe, rozumíš? Je ti to jasný? Na to si dost hezkej, Bogane. Ale chudej. Aspoň pro mě. Bogane! A příště cáhneš ty! Nezapomeň!
Pane ministr! Pojďte sem! Něco vám ukážu. Jsme v pravěku. To nám ještě chýbalo. Teraz tu půl roka budu strašit. Cítíte, pamětkáři, kvůli nějakým stolpom. Kde si ty, tam se vždy něco prešvihne. No jo, já vám to sem chodím po večerech stavět. No to je poprvý raz, kdy za nič nemůžeš. No, ta vaša stará Praha. Co? Zatím budeš jazdit tamto s Frantom. Ten ti dá zabrať. Ale do práce přicházaj včas. Já vím, že se ulíváš. Ľudí na takýto stroj nájdem dost, ale pri lopate mi chýbají. To si zapamětaj. Tak tohle šmé neberu, Bogane. To je předem cinknutý. Potom moc jdou. Ale já to nechci střelit, rozumíš? Já o tebe potřebuju, kdybys mi to mohl zasadit. Nějaký pěkný zlatý řetízek, rozumíš? Ale pěkný. Získáváš na mávech, Bogane. To se mi líbí. Kolik chceš do toho vrazit? Do 5 táců, no. Příští týden beru prémie, vole. To by šlo. Mám teď něco z Rakouska. Až budeš mít prachy, tak ty za mnou do kšeftu, jo? Ne, víš, Bogane, ne, že bych jí chtěl radit, ale jestli je to pro Dagmaru, tak to jsou vyhozený prachy. Tak to neraď, motýlek. To radši neraď. No dobře, já škodnej nebudu, to je tvoje věc. Platím. Nech to bejt, jo. Hele, dej nám ještě 2 panáky. Končíme, pánové. Beruško, končíme. Ale... Končíme. Z týhle pitomý hospody chci taky jenom vypadnout. To je jedno kam. Všechno je lepší než tohle tady. Pojď sem. O něčem bych věděl. O, tak to ne, motýlek. V tomhle s tebou podruhý nejedu. To tady radši schyní. $5,500. Děkuju. Dobrý den. Ahoj.
Ahoj, doktorko. Ahoj. Budeš mít štěstí. Gotickými navážkami zbytky románské stavby. Už jsi mu řekla, že ho miluješ. Bogane, ty jsi... Co na něm vidíš, prosím tě? To bys ho musel slyšet přednášet. Co ten ví o životě? Asi jako ty, viď? Víš ty vůbec, jak se vyznává láska? S ozdobnou patkou, jak vidíte, které podpírali... Pak už mu nemusíš vůbec nic říkat. Destrukční výplní vnitřního prostoru jsme zachytili i ojedinělé dlaždice. Promiňte. Děkuju vám. Je tam ještě jedno, soudružko Říhová. Mohla byste ho laskavě přinést? Ano, jistě. Děkuju. Poslyšte, mohl byste nám ještě zítra něco podhrnout? Ti Bůh. Ty Bogan, počkej, ještě. Ahoj. Potřeboval by som tento týden od těba 12. Čo, souhlasíš? Beru. Tak fajn. Ne, ne, opravdu nemůžu. Nezlobte se, nemůžu opravdu. Ale prosím vás, jenom pár slov. Ne, má tam důležitou návštěvu. Zítra, prosím. Otvíráme už osm. Počkejte. Podívejte se, za chvilku bude večer. A tyhle peníze jsou v obrovském nebezpečí. Vážně. Já se totiž znám, víte. Já i kdybych chtěla, nemám klíče od trezoru. Účetní už je pryč. Jméno a adresa jsou na pásce, zítra se stavím. Ha? Thank you.
Bogane. Pojď. Tak Maro, co tady děláš? Pojď sem. Dobrý den. Kolik? 2380 korun, prosím. Zde je účtenka. To je dobrý, nechte to. Nezlobte se. A ještě budu prosit 730 korun. Ta dáma u baru říká, že platíte i její účet. Co? To neplatím. Asi jsem vám způsobil nepříjemnost, ale kdo to zaplatí, prosím? Já to zaplatím. Jo, tak to je jiná. Děkuji, prosím, to je jiná. Zobr si svojí peclivák a vypadni! Nestojíš mi ani za facku! Zmizni! Choď! Zmizí, zmizí, ty frajer! Mě tady už ani nevidím! Tu mi z toho nikto holubník robit nebude! A i těmi... A těmi jsou to mal sámý rýz do zeme! Zmizdi! Nalézáme fragmenty takzvané románské keramiky, kterou charakterizuje, jak jste si jistě všimli, kalichovitá profilace okraje a rytý dekor, nejčastěji v podobě obvodových rýh a šroubovic, vpichů a jednoduchých i vícenásobných... Vy si aspoň něco k jídlu, prosím tě. Spartin jej. Který nechávám kolovat... Pane asistente! Pane asistente!
Pane asistente! To je... chebský fenik, soudružko Říhová. Zácná mince. To je první nález v Praze. Opravdu vzácný nález. Promiňte. Mladej, kam pak, kam? Jsi pro věci do skřínky. Sice bych tě tam už neměl pouštět. Ale... Jo, Bogane! Co chce ještě? Taková slečinka to jsem dala. Už poledne. Thank you.
Dobrý den. Nazdar. Vítám tě. Řeklo se jasně, žádná sláva, vždyť je to zkušební jízda. Ale já vím, sami se mě nabídli. Co se mu udělat? Pozor, kolej je pod proudem. Vlak metra na služební koleji připraven. Kde je inženýr Brousek? Toho jsem neviděl. Kde je? Nevím. Uzavírací jízda skončena. Kolej volná. Tak jeďte. Dobře. Zkušební jízda na trase C připravena. Rozumím, jeďte. Pozor. Kolej je pod proudem. Pozor. Vlak vyjíždí do stanice. Trasa směr Chodov Háje. Osa startovací komory štítu. Thank you.
Tady inženýr Brousek. Ano, ano, rozumím, soudruhu ministře. Ano. Jenomže já nikdy nesouhlasil s... Ano. No ano. Mám tomu rozumět, že koncepce podpovrchové padla? Ano. Ano, já rozumím. Ano. Zítra letím do Prahy. Dejte nám slibovici. Právě mě jmenovali hlavním projektantem metra. Dvojitou. Rozestavenou trasu C budovat a provozovat už jako metro v rozsahu celkové koncepce řešení metra v Praze. K tomu cíli postupně schválit do 31. prosince 1967 úpravy projektu první stavby trasy C, včetně stanice Muzeum, aby mohlo být plynule pokračováno v její výstavbě. Po schválení studie podle oddílu 2 bod 1a zabezpečit přednostní schválení celého projektu trasy C.
Is this just a nickname? Ta rodná Praha je vlastně jedna velká stavba. Je zajímavé, že známe jména jejich slavných architektů, ale o osudech těch tisíců, kteří ji stavili, nevíme vlastně vůbec nic. Vůbec ses nezměnila, Ivano. Od kdy nosíš knír? Když jsem se vrátil z vojny, tak jsem se vsadil s klukama, zvyk jsem si. Podívej. Ty, co se nastěhovali po nás, si za těch 5 let ani nevymalovali. Ten červený pokoj mě šel vždycky na nervy. Myslel jsem, že jsi pořád ještě v Pardubicích. Ano, jsem pořád v Pardubicích. Ivano. Jsem pořád sentimentální jako dřív. Dočetla jsem se, že se dům bourá, a tak jsem přijela. Ivano. A jinak si to nevykládej. Já jsem ti chtěl mockrát napsat. Nech toho, Cyrile, nemá to cenu. Já jsem s tou tenkrát neměl rozum. Už je to pryč. Stejně tomu nemůžu věřit. Že jsi opravdu tady. Nepiju. Vážně jsem toho nechal. Nic nehraju, Ivano, fakt jsem toho nechal. Hned po vojně jsem se osekal na mašině. Pořádně. To ani nevíš, viď? To ti pak přijde chuť na všecko.
Minulého květa jela se mnou. Ale nic se jí nestalo. Tak dokonale nic, že už za mnou víckrát nepřišla. Neptala jsem se. Ty ses nikdy neptala. Aspoň člověk neslyší, co stejně ví. My jsme neměli tenkrát zůstat v tom domě. Já jsem se tam narodil, mně to prostě nedošlo, že když jsme se vzali, že se něco změnilo. Já o tom mockrát přemýšlela, proč to takhle dopadlo. A co se objevila? Že jsme všechno brali jako samozřejmost. Jinak to dopadnout nemohlo. Pamatuješ, jak to tady vypadalo? Tamhle byl výčep. Háhev s utopencema. A tamhle na stěně přece byla Havaj. Dá se tady někde telefonovat? Kolika máš čas? 6 musím jít do práce. Příliš ses nezměnil. Promiň mi to. Promiň. Já už se s tebou sešel tisíckrát. Co bylo, bylo. Za 4 roky se spousta věcí změní. Pochop to, Ivano, teď. Mě bylo tenkrát 19. Mě bylo 17. Já myslel, že to pochopíš. Pochopit se dá rychle, ale věřit, to trvá dlouho. Ty někoho máš? Já se o té doby bojím. Bojím se mužských. Ale sama žít... To nejde. Kdo je to? Asi mě má rád. A ty? Musela jsem přijet. Ten dům jsem tak nenáviděla. Ještě teď mívám sen. Vybíhám z našeho pokoje na chodbu a místo schodiště je pode mnou propast. Vlastně je to ulice. Vidím a slyším lidi, jak se smějou a baví se. A já vím, že se k ním nikdy nedostanu. A někdy se mi stejská. To nemůžeš znát, ten pocit. Víš, od první panenky holky vědi, že budou mít nový domov. To je pořád ten princ pohádky. Co si je někam odvede. To první ráno, když si odešel do práce a já v cizím bytě najednou byla doma, to žádnej musky nepochopí. Víš, já bych se ti chtěl omluvit. Tenkrát, no jak jsem u rozvodu říkal, že jsem k tobě nikdy nic necítil. Jako žádnej vztah, to nebyla pravda. Já jsem to věděl už tenkrát, ale... Chtěl jsem se z toho nějak vylhat. To už je strašně dávno, Cyrile.
Jenom si pamatuju, že jsi se mi tenkrát ani jednou nepodíval do očí. A taky jsem si všimla, když jsme spolu tenkrát stáli na chodbě, že si za ten rok na vojně trochu vyrost. Ta představa, že mi můj bývalý manžel vyrost, to mi připadala strašně směšná. A tehdy jsem si uvědomila, jak jsme byli na všechno děsivě mladí. Víš, co je zvláštní? My o sobě mluvíme jako o lidech, kteří už dávno neexistují. Tady děláš? Jo. Děkuji ti za hezký odpoledne. Přijedeš ještě? Prosím tě, neříkej, že ne. Na co myslíš? Přemýšlím, co z tebe zbylo. Romeo. Asi nic. Jako z toho našeho baráku. Vlastně taková privátní demolice. Je to taky moje chyba. Chtěla jsem se vdávat. A ty jsi byl svolnej. Vždycky jsi byl ke všemu svolnej, to jsem věděla i tenkrát. Takže těžko ti teď můžu něco vyčítat. Co si teď myslíš? Chci se k tobě vrátit. Já už jsem se rozhodl, ty máš na to celou noc. Hele, tady máš klíče. Je to Hvězdova 25, 4. patro. Když se rozmyslíš jinak, tak mi hoj dolů schránky. No. Ahoj. Zdarbu. Nazdar. To je ona? Jo,